Ahoj, tady Anička. Ahoj, tady Lucka. A vítáme vás u dalšího Super Easy Czech videa. Dnešní video bude o českých státních svátcích. Řekneme vám něco o těch konkrétních státních svátcích, jak je slavíme a čím jsou speciální. Tak jo, jdeme na to. V České republice se na státní svátek nechodí do práce a Češi tedy mají volno. Na státní svátek má většina obchodů zavřeno. Každý státní svátek má své dané datum. A pokud toto datum vyjde na víkend, tak jsou Češi naštvaní, protože o volno v daný den přijdou. Nějaký státní svátek slavíme v roce každý měsíc, kromě měsíce února. Státních svátků máme v Čechách 13. Tak se na ně pojďme postupně podívat. 1. ledna se slaví Nový rok snad všude na světě. V České republice se ale také 1. ledna slaví Den obnovy samostatného českého státu. Taky na 1. ledna v Česku jíme kulatou čočku, protože podle tradice kulatá čočka přinese kulaté peníze. Začátkem jara u nás slavíme Velikonoce. Tady slavíme hlavně dva svátky, Velký pátek a Velikonoční pondělí. Velikonoce mají křesťanský původ, ale slaví je všichni Češi. Velikonoční pondělí je jedním z hlavních dnů Velikonoc a pojí se s ním spoustu tradic a zvyků. Jedna z hlavních tradic, která je trošku morbidní, je to, že kluci a muži chodí za svou rodinou, za ženami nebo kamarádkami a vymrskají je pomláskou. Pomláska je taková dlouhá větev, upletená z proutků vrby. Tuhle pomlásku si ideálně sami upletou a potom chodí za ženami s naučenou básničkou, kterou odříkají, vymrskají ženu a dostanou za to buď vajíčko, velikonoční vajíčko, anebo nějakou sladkost. Na Moravě za to dostanou panáka slivovice. Pozor, mrskat je ale dovoleno pouze do 12 hodin. Potom mají ženy oplátku a můžou muže polít vodou. Datum Velikonoc je každý rok trochu jiné, protože Velikonoce nejsou fixované na den v kalendáři, který je datum, ale na den v týdnu, protože máme Velikonoční pátek, Velký pátek a Velikonoční pondělí. 1. května nebo také 1. máje je svátek zamilovaných. Češi totiž často neslaví Valentína, ale slaví právě na 1. máje. Je tradice, aby se muž a žena políbili pod rozkvetlou třešní. Pokud se tak nestane a žena není políbená, tak se říká, že do roka uschne. V Praze je také tradice jít na procházku na Petřín, na kterém je taky zrovna spousta rozkvetlých třešní. 8. května slavíme Den vítězství. Celosvětově se v tento den slaví různá vítězství, ale v Evropě a v evropském kontextu oslavujeme většinou konec druhé světové války. 5. července slavíme svátek Cyrila a Metoděje. Slaví se, že přišli na Velkou Moravu v roce 863 a přinesli sebou křesťanství a také vzdělanost. Hned další den, 6. července, slavíme den upálení mistra Jana Husa. Jak název napovídá, je to den, kdy byl mistr Jan Hus upálen. 26. července slavím já a Anička svátek.
Není to sice státní svátek, ale pamatovat byste si to měli. Věděli jste, že Easy Czech má svoji vlastní členskou platformu? Tam najdete seznamy slovíček, transkripty videí nebo třeba přístup exkluzivnímu chatu s námi a dalšími členy Easy Czech komunity. Pokud vás to zajímá, jděte na www.easycheck.org/membership. 28. září slavíme Den české státnosti, což je také svátek svatého Václava. To je patron Čech a Moravy. A tento den připadá na den, kdy ho zavraždili. 28. října oslavujeme den vzniku samostatného československého státu. A je to den, kdy v roce 1918 vzniklo Československo. Na 17. listopadu připadají hned dva státní svátky. Den boje za svobodu a demokracii a Mezinárodní den studentů. Tento den je státním svátkem jen v České republice a na Slovensku. A připomínáme si rok 1939, kdy se uzavřely vysoké školy nacisty. Také si ale připomínáme rok 1989, kdy došlo ke studentským protestům, které potom spustily sametovou revoluci. A i dnes se 17. listopadu každý rok v Praze pořádá průvod. A už jsme v prosinci. A tam je to jasné. V prosinci jsou Vánoce. A ty se v Česku slaví přes 3 dny. 24., 25. a 26. prosince. 24. prosince je poslední den adventu a je to také štědrý den nebo štědrý večer. Typický štědrý den vypadá nějak takto. Zbudíme se, díváme se na pohádky, přes oběd si dáme nějaké jídlo, kde není maso, abychom viděli zlaté prasátko. Potom se díváme na pohádky a večer přijde Ježíšek, který přinese dárky. 25. prosince je první svátek vánoční, kdy slavíme narození Ježíška, anebo také začátek Vánoc. V tento den typicky Češi chodí navštěvovat rodinu, takže třeba tety nebo babičky a dědy. Také se tomuto dni říká Boží hod. A to je proto, že Češi rádi hodují. Většinou se v tento den obědvá kachna anebo husa se zelím a s knedlíkem, anebo svíčková. 26. prosince slavíme druhý svátek vánoční, anebo taky den svatého Štěpána. Tento den je oficiálně dnem pracovního klidu. A podle tradice by se měla jíst opět nějaká drůbež. Takže zase hodujeme husu anebo kachnu. A s čím jiným než s knedlíkem. Tak jo, to už bude pro dnešní video všechno. Vy nám dejte vědět do komentářů, jestli vás nějaký český státní svátek zaujal, anebo jestli nějaké svátky slavíte u vás ve vaší zemi a případně jak. A jestli se vám naše videa líbí, budeme moc rádi, když nám dáte odběr na náš Easy Czech kanál. Tak jo, my se budeme těšit u dalšího videa. Tak ahoj. Ahoj.